Zdařbůh. Zdařbůh. Ano, jsem připravena. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Ano. Zdařbůh. Ano. Zdařbůh. Co žádáš? Co žádáš? Zdařbůh. Co žádáš? Co žádáš? Ano, ano. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano, co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh.
Ano? Jsem připraven. Ano? Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Ano? Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Ano? Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připravena. Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Nice town. I'll take it. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Žádáš. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. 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 Zdař Bůh. Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Ano? Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano? Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano? Co žádáš? Ano? Zdař Bůh.
Jsem připraven. Ano? Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh žádá. Jsem připraven. Ano? Jsem připraven. Nice town. I'll take it. Žádá. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Žádáš. Ano. Zdař ano. Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádá? Co žádá? Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Ano? Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano? Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Co žádáš?
Jsem připravena. Ano? Stařbůh. Jsem připraven. Co žádáš? Jsem připravena. K vašim službám. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Žádáš. K vašim službám. K vašim službám. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Ano, jsem připraven. I'll take it. Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Ano, ano. Co žádáš? Co přikazuješ? Nice down. I'll take it. Ano. Ano. Co přikazuješ? Jsem připraven. K vašim službám. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. K vašim službám. Ano. Ano. Službám. K vašim službám.
Ano. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? K vašim službám. Co přikazuješ? K vašim službám. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. K vašim službám. Ano. K vašim službám. Co přikazuješ? Jsem připravena. K vašim službám. K vašim službám. Vašim službám. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano. K vašim ano. Službám. Ano. Ano. K vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Vašim službám. Jsem připraven. Ano, k vašim službám. Ano, ano. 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 Ano, zdař Bůh. Jsem připraven. K vašim službám. Ano. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Tak.